Fakulta filozofická Západočeské univerzity se nachází v samotném srdci centra města Plzně. A jestli je to výhoda pro studenty fakulty filozofické, tak to si právě teď řekneme, protože mým hostem je děkan fakulty filozofické, pan David Chance. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem začal záměrně tady touhletou informací. Je výhoda, že je fakulta filozofická právě v tom centru města Plzně? Na fakultě to tak jednoznačně vnímáme. Je to výhoda a my si na ní poměrně dost zakládáme. Neboť studium humanitních a společenskovědních oborů přirozeně tíhne k tomu, že jak vyučující akademičtí pracovníci, tak studenti chtějí být v centru dění. A to jak kulturního, tak ale třeba i politického a prostě společenského života. To znamená, že všechny budovy filozofické fakulty, které jsou umístěny v centru, nám slouží k tomu, abychom mohli být na tyto společenské aktivity napojeny. Možná někdo by mohl vnímat jako nevýhodu to, že nesídlíme v jedné budově, ale těch budov je hned několik. Ale všechny jsou umístěny velmi výhodně u hlavního náměstí, tedy náměstí Republiky města Plzně. A když náhodou musí dojít k tomu, že se studenti nebo vyučující přesouvají mezi budovami, jednak jsou to vždycky přesuny v řádu minut, jednotek minut, ale také během těch přesunů mohou omrknout, co se ve městě děje, dát si někde něco dobrého a všeobecně si myslím, že to slouží k lepšímu pocitu ze studia. Ano, já s vámi rozhodně musím souhlasit, protože studium to není jenom o tom, že člověk dochází na semináře a přednášky, ale je to právě o tom mimo studijním životě a ten je tady v centru města Plzně, si myslím, velmi aktivní. Jednoznačně. Já bych se chtěl zbavit takového stereotypu. Mám pocit, že někteří studenti, když se řekne fakulta filozofická, tak vidí jenom ty budoucí filozofy. Ale ono tomu tak není, protože vaše fakulta nabízí mnohem víc studijních programů, než jenom studium filozofie. Mohli bychom namátkově některé zmínit? Ještě než namátkově některé zmíním, jak jste mě vyzval, tak bych chtěl říct si, že Fakulta filozofická Západočeské univerzity v Plzni je charakteristická právě tím, že nepěstujeme pouze filozofii nebo humanitní disciplíny jako takové. My vlastně kombinujeme vědy a programy, které na jiných univerzitách jsou na dvou až třech fakultách. Typicky na fakultě filozofické, na fakultě sociálních věd nebo sociálních studií a nebo fakultě humanitních studií. To znamená, že u nás naleznete skutečně ty klasické humanitní disciplíny a programy, ale také společenskovědní a tak dále. Takže namátkou bych zmínil třeba sociologii, sociální a kulturní antropologii, politologii, ale třeba i profesně orientované studijní programy, jako je sociální práce. Já na vás mám jednu takovou kontroverzní otázku. Myslím si, že vy jste ten nejpovolanější, který by na ní měl odpovědět. Velmi často ve společnosti slyšíme takové zlé jazyky, že pro studenty filozofických fakult po jejich absolvování, tak že pro ně není uplatnění na trhu práce. A je tedy otázka, zda by takovéto programy, já teď záměrně zacházím do toho extrému, protože si myslím, že to potřebují ti naši uchazeči slyšet, aby dostali jakési uklidnění. Tak ta otázka tedy zní, jestli je pro studenty posléze filozofických fakult dostatečná míra uplatnění na trhu práce? Ano, to přesvědčení, které vy jste tady zmínil, s tím se setkávám také a musím tady říci, že to hodně souvisí se zásadním nepochopením významu humanitních a společenských věd. Je to založeno hodně na tom, že ty argumenty známe asi všichni. Kolik Česká republika potřebuje filozofů, kolik potřebuje antropologů a tak dále. Někdy toto hořekování slýcháme i od bohužel nejvyšších činovníků naší země. Nicméně ten hlavní přínos našich disciplín není v tom, že bychom produkovali profesní filozofy, antropology, politology. Samozřejmě, někteří naši absolventi můžou se uplatnit jako opravdu filozofové, jako politologové, jako lingvisté a tak dále.
Nicméně, ten hlavní přínos našich oborů, aspoň já to tak vnímám, že my našim studentům a tím absolventům nepředáváme pouze znalosti, ale dovednosti. A když se podíváte, jak vypadá studium našich disciplín, tak je to založeno hodně a především na kritickém myšlení, na práci s prameny, na dovednosti něco si rychle nějakou znalost nebo dovednost osvojit, být schopen procházet texty, třídit informace a ty informace potom přetvářet do nějakého všeobecně uchopitelného módu a být schopen prezentovat, být schopen obhájit si své názory a podobně. A když se tedy podíváme, že ještě tyto dovednosti jsou propojeny s znalostí cizích jazyků, s tím, že drtivá většina našich absolventů strávila nějaký čas v zahraničí, tak najednou ten absolvent fakulty filozofické, ať už jsou to humanitní vědy nebo společenské vědy, vypadá úplně jinak. On je schopen se uplatnit totiž v celé škále oborů a řekněme arén ve společnosti a v ekonomickém subsystému společnosti, kdy může působit prostě ve soukromých společnostech, v biznisu, jako analytik nebo v jakýchkoliv službách. Protože právě služby vyžadují takové ty měkké znalosti a dovednosti. Být flexibilní, rychle se přizpůsobit, pracovat s informacemi, oddělit balast od toho podstatného a s tím podstatným dále pracovat. No a vzhledem k tomu, že ekonomický sektor nejvyspělejších zemí je dominantně tvořen třetím sektorem, tedy službami, tak naši absolventi se uplatní. A když se neuplatní přímo v tom, co vystudovali, tak to v žádném případě není selhání. Je to vlastně výhoda, která jim umožní, a teď použiju kliše, přizpůsobit se k tomu dynamicky se měnícímu světu. Jinými slovy, nemáte o ně strach? V žádném případě. Já je pozoruji a strach nemám. Vy už jste tady nastínil, v čem jsou ti studenti jiní oproti studium na těch dalších fakultách. A kdybychom se na to přece jenom ještě trošku zaměřili, v čem si myslíte, že je to studium specifické na fakultě filozofické, co se týká toho přístupu studentů k tomu samotnému, tedy vyučujícímu procesu? Tak my jsme, jak už jsem zmínil, my jsme hodně různorodá fakulta. To znamená, že jsou tam některé ty klasické disciplíny, jako je filozofie, historie, archeologie. A pak jsou tam ty společenskovědní disciplíny, jako sociologie, jak už jsem to skutečně několikrát nazval. Ale kdybych měl najít nějakého společného jmenovatele, tak bych řekl, a jak se s těmi studenty potkávám, tak je to zájem o obor a zájem o společnost. To znamená, že se chtějí v současné společnosti orientovat, že pracují kriticky s tím, co se ve společnosti děje a právě si osvojují ty jednotlivé schopnosti, jak třeba opět trošku použiju patosu, přispět ke kultivaci a nebo k rozvoji společnosti. Dále, čím se liší, musím říct, já už jsem tady zmínil jednou možnosti výjezdů do zahraničí a naši studenti se toho nebojí. Naopak tyto možnosti vyhledávají. A musím říci, že pro lidi, kteří chtějí být úspěšnými, ať už si k sféře své činnosti profesní vyberou cokoliv, tak ta zkušenost se zahraničím je teď už téměř nezbytná. No a naši studenti vědí, že my jim umožníme ten výjezd do zahraničí a když to využijí, tak najednou získají komparativní výhodu před absolventy třeba jiných fakult, jiných oborů a tak dále. No a my se to snažíme podporovat tím, že kromě výjezdů do zahraničí ještě jsme v posledních letech do studijních plánů jednotlivých programů zařadili povinné praxe. To znamená, vy jste to zmínil někdy, nebo tak dejme tomu implicitně, že někdy jsou ti absolventi filozofických fakult považováni za takový trošku od reality odtržené lidi. A to my tomu předejdeme nebo předcházíme tím, že skutečně drtivá většina našich absolventů absolvuje nějakou praxi, seznámí se buď s neziskovým sektorem, s veřejnou správou, anebo i s biznisem a potom ten vstup na trh práce je pro ně, řekněme, snažší. Vědí, do čeho jdou. My žijeme ve společnosti, ve které momentálně velmi výrazně vzrůstají takzvané fake news.
A studenti tedy, pokud jsem to správně pochopil, tak pracují na svém kritickém myšlení a tím pádem by i třeba takovéto informace měly být schopni vyfiltrovat. Zjistit tedy, kde se skrývá, a chápu, že tedy filozofii nazvat, kde se skrývá pravda, je velmi komplikovaný termín, ale když se teď budeme držet v té povrchnější rovině, vidíte třeba i v tomhletom jejich budoucnost, že vzhledem k tomu, že ta doba je, co se týká informací, velmi zahlcená a člověk musí filtrovat skutečně to, co je a není relevantní. Takže tam by se mohli v budoucnosti uplatnit i absolventi filozofické fakulty. Zcela jednoznačně. To, co říkáte, je pravda. My žijeme ve věku, v době, kdy informace je to, co determinuje naše životy. Ty informace se na nás valí ze všech stran, jsou různého charakteru. Je neobyčejně obtížné vyznat se v tom, co je informace relevantní, co naopak je záměrně informace lživá nebo realitu ohýbající. A myslím si, že téměř všech oborech naší, nebo programech studijních nebo vědních oborech naší fakulty je ta jedna ze základních dovedností, znalostí, kterou studentům a absolventům předáváme, práce s informacemi. Tedy již od prvního ročníku rozeznávat, co je relevantní, co není relevantní zdroj. Že s něčím můžete pracovat jako s pramenem, ale musíte ho podrobit kritické reflexi. Tak to je to, co z naše studenty učíme. A já jako představitel fakulty bych si přál, aby právě po absolvování naší školy to byli lidé, kteří se s tímto dokáží vypořádat, i když je to velmi, velmi složité. Máme dokonce i konkrétní předměty, které se věnují novým médiím a tak dále. To znamená, ať už je to do některých předmětů nebo oborů zahrnuto spíše pod Prahově, někde je to vyloženě zaměřeno na to, že studenti pracují s médií. Když budeme trošku spekulovat a podíváme se do budoucnosti, kde všude si myslíte, že by se mohli ještě uplatnit studenti filozofie vzhledem třeba k velmi prohlubujícím se technologickým dovednostem těch jednotlivých oborů, teď mám na mysli třeba průmysl 4.0 a ta automatizace. A když se na to člověk podívá z toho prvního pohledu, tak by řekl, že neví, kde se tam ti studenti budou moci uplatnit v rámci průmyslu 4.0. Ale já vím, že ta jejich role by tam být měla a naopak, že pravděpodobně bude nepostradatelná vzhledem k tomu, že budou mizet ty tradiční společenské vazby a já předpokládám, že právě absolventi filozofických fakult by měli začít tvořit jakýsi most mezi společností a technologií. Možná, že teď zbytečně fantazíruju nebo spekuluju, protože vypadáte, že jsem vás trošku zaskočil v tuhletu chvilku. Ale víte, že ani ne, já jenom spíš přemýšlím, jestli se ptáte na absolventy filozofie nebo fakulty filozofické. Jo, vy jste se ptal na filozofii, já odpovím jednak na konkrétní programy filozofické, jednak na celou fakultu. Co se týče filozofie, tam připravujeme nový studijní program, který se jmenuje Filozofie pro umělou inteligenci. Čili přímo zaměřeno na to, co vy jste zmiňoval. Vztah toho, ať už je to cokoliv, si představíme pod průmyslem 4.0 novou společností a zejména etickými otázkami. Kam až to může vést? S tím se setkáváme prakticky pokaždé, když jsou ty nástupy nových technologií zmíněny. Třeba autonomní nebo samoředitelná auta, když někoho zabijí a tak dále. Dále využití těchto technologií třeba ve vojenství a tak podobně. Když to vztáhneme na celou fakultu, ta naše společnost se dramaticky a na globální úrovni mění. Je to s tím, co tedy někteří nazývají průmysl 4.0. Jestliže si zaspekulujeme, jak vy jste tady navrhoval, tak já si zaspekuluji rád, jestliže to půjde tím tempem, jak to jde, tak je dost možné, že většina manuální práce bude nahrazena stroji, inteligentními stroji, tak doufejme, že to nedopadne jako v mém oblíbeném filmu Terminátor 2 a Skynet nás všechny ovládne, ale ta společnost se mění. No a jestliže tedy té čím dál tím víc práce budou zastávat stroje a umělá inteligence, co tedy budou dělat ti lidé? To znamená, bude se tvořit
čím dál větší skupina lidí, pravděpodobně, která si bude muset hledat jinou zábavu v uvozovkách nebo poslání, než měly předešlé generace. No a najednou se dostaneme k zásadním otázkám společenským. Jak nastavit společnost, aby absorbovala tyto lidi, zabavila je? Ale nestačí je pouze zabavit. Musíte dát jejich životu smysl. My můžeme se bavit o smyslu nějakém vyšším, velmi ušlechtilém, ale pro mnoho lidí je smysl takový života, že jdou na pár hodin do fabriky, pak si koupí pár piv a vykalí to u televize. To znamená, nebudeme se jim smát, takový je jejich smysl života, dává jim to řád, ale najednou velké části společnosti o tento smysl přijdou a budeme se ptát, jak zabránit tomu, aby všichni tyto lidé spáchali sebevraždy. Bude se muset společnost měnit. Já čekal trošku pozitivní spekulaci, ale dobře. No tak jako nalezneme v tom spousta pozitivního, nebudeme muset pracovat. Třeba když se zaměřím na jednu ze zásadních otázek, třeba současné politické filozofie, tak je to základní příjem. To znamená, že ta bohatství, která budou generovat stroje, budou přerozdělována lidem jenom na základě její existence. To je nádhera, na to já třeba čekám. To je to, co si slibuju osobně od průmyslu 4.0. Ale jak to udělat? Jak to zdůvodnit? Jak to začlenit do třeba právních norem, do sociálních systémů? Jak to je po etické stránce? A to jsou všechno přesně otázky, které budou na bedrech společenských a humanitních disciplín. To znamená, že o ty naše absolventy bude v budoucnu mnohem větší zájem, než byl doposavat. Byť ten průmysl 4.0 v současné době závisí na těch technologiích, na těch fakultách, řekněme, a oborech jiných, ale abychom jako společnost mohli prospívat, vyvíjet se a měli z života radost, tak nutně bude se muset i do té průmyslové oblasti zapojovat ta oblast humanitní a společenskovědní. Poslední spekulativní otázka. Jistě. Kdy si myslíte, že tato doba nastane? Já si myslím, že někde už nastala. A zase musíme si připustit, že my již od středověku jsme ta zaalpská oblast, k nám se ty kulturní a technologické impulzy vždycky dostávají s nějakým zpožděním. To znamená, leckde už nastala a já si myslím, že během, to je čistá spekulace, ale během 10-20 let už budeme muset tyto věci opravdu řešit, když se to na nás válí ze všech stran. Dobrá, pojďme se vrátit tedy do současnosti. Trošku teď, ačkoliv já mám rád to fantazírování, ale teď budeme, aby to naši uchazeči taky ocenili, tak buďme teď tedy věcní a pojďme k přijímacímu řízení. Mm-hmm. Jakým nejlepším způsobem se připravit na přijímací řízení na fakultu filozofickou? Chápu, že tedy se to liší na základě studijních programů, ale přesto minimálně asi můžeme zmínit, kde dohledat konkrétní informace a jak třeba postupovat tak, aby se nám zadařilo. Tak ty základní informace vždycky všichni naleznou na našich webových stránkách, kde uchazeče a zájemce od tyto informace zásobujeme obrovskými kvanty těchto informací. V zásadě ovšem to lze shrnout následujícím způsobem. My si pořádáme přijímací řízení sami, to znamená, nevyužíváme žádné všeobecné srovnávací zkoušky a tak dále. To znamená, když se někdo hlásí k nám na fakultu, měl by být připraven na to, že se ho budeme v testech písemných, popřípadě v některých oborech i během ústních pohovorů, ptát na jeho znalost z takových těch předmětů na střední škole, které souvisí s předmětem našich studií. To znamená základy společenských věd, dějepis, zeměpis a jazyky. Dále se očekává, když už si někdo vybere studium některé z našich programů, tak o to má aspoň bazální zájem. Ne, že by tedy
měl znalosti jako ten, kdo u nás je po bakalářské státnici, ale očekává se, když jdu studovat antropologii, tak vím něco o antropologii, o lidech, o kulturách, u společnosti. Když jdu studovat filozofii, aspoň tuším, kdo byl Platón, a když jdu studovat politologii, tak zhruba vím, co se teď dělo ve Spojených státech amerických. Takže základ ze střední školy, ale vždycky je obrovská výhoda nejen při přijímačkách, ale i při studiu, když ten, kdo jde něco studovat, o to má zájem. Jak byste ještě trošičku zvýraznil ten zájem? Co byste řekl studentům střední škol, kteří přemýšlí o studiu fakulty filozofické tady v Plzni? Jakými argumenty byste přesvědčil, proč jít právě k nám, a ne třeba na fakultu filozofickou Univerzity Karlovy nebo do Brna na Masarykovou univerzitu? Tak já, když se bavím ze studenty ze střední škol, jako proděkan pro studium jsem tam chodil mnoho let a bavil se s nimi, tak ještě než začnu propagovat vlastní fakultu, tak jim kladu na srdce, aby hlavně šli studovat to, co je bude bavit. Řekl bych, a myslím si to čím dál tím silněji, že to je hlavní zdroj úspěchu při studiu. Takže, aby vás to nesprudilo, tak si musíte vybrat něco, co chcete dělat. Nedat na apely rodičů, kamarádů a tak dále. Samozřejmě vyslechnout si lidi, kterým věříte a kteří vám v životě dobře radili, ale rozhodnout se sami. Takže to je první věc. Když už se rozhodnete jít studovat nějaký humanitní nebo společenskovědní obor, tak pak samozřejmě je na vás, kam chcete nebo kam byste rádi se vydali studovat. Já si myslím, že kdybych měl porovnat fakulty filozofické a společenskovědní v republice, tak bych studentům, kteří chtějí do Plzně, podtrhl to, že jednak jsme tak akorát velcí, ani ne úplně malí, ani ne úplně velcí, to znamená, že jsme schopni zajistit spoustu možností, dobré vybavení, infrastrukturu, ale zároveň zachovat osobní přístup ke studentům. To je za prvé. Za druhé, tím, jak nejsme úplně velcí, ale máme obrovskou plejádu kontaktů se zahraničím, tak jsme schopni každého zájemce do zahraničí vyslat. To někde, kdy je těch studentů mnoho, tak snadné není. No a potom, protože jsem sám v Plzni studoval, tak bych podtrhl Plzeň, která je jednak výborně situovaná na mapě České republiky, všude se dostanete, je to rychle. A opět, ta velikost Plzně je optimální pro studium. Nestratíte se tady, ale je to velké město, čtvrté největší v republice, tedy nabízí vyžití kulturní, sportovní, společenské, ať už si představíte, co chcete. A zároveň ho ale jste schopni pěšky přejít. Takže Plzeň si myslím, že je ke studiu optimální. A ještě musíme podotknout, že také Plzeň skvěle chutná. A tady musím podotknout, a trošku se za to stydím, že jsem plzeňské pivo v životě neochutnal, ale mám spoustu známých a přátel, kteří na něj nedají dopustit. Takže ano, souhlasím. Já vám moc děkuji. Já si myslím, že všechny podstatné informace zazněly a myslím si, že i studenti, kteří přemýšlí o fakultě filozofické, teď mají ten potřebný arzenál k tomu, aby se dokázali rozhodnout, a já věřím, že zjistili, že fakulta filozofická je pro ně ta správná volba. Ostatně, jak řekl děkan fakulty filozofické David Čánc, budoucnost patří studentům fakult filozofických. Děkuji moc, děkuji za pozvání, za milý rozhovor a doufám, že minimálně s některými z vás se v září potkám buď přímo v budovách nebo mezi budovami fakulty filozofické, anebo v naší univerzitní kavárně Družba, kde pořádáme celou řadu více i méně formálních akcí pro naše studenty i zaměstnance. Děkuji.